Dobrý večer, dovolte mi, aby vás přivítal na dnešní tiskové konferenci ve straně potkání mezi Kopřivnicí a Strakonicovým. Jako první dáme prostor pro zhodnocení zápasu trenérovi hostujícího celku panu Zbírarovi a nás hodnotí utkání tak, jak ho viděl on. Tak já gratuluju domácím výhře. Poměrně hodně branek v tom utkání. Na naší straně až moc, už první poločas. Nám to tam uteklo v tom prvním poločase, kde jsme se s Kopřivnicí nějak tahali o góla. A najednou to bylo o 6, o 7. Tam už jsme to nedokázali potom dát zpátky. Celý zápas nás trápil absolutně obrana, kde jsme nedokázali přerušit hráče Kopřivnice. Ty se dostávali potom do dobrých náběhů, dobrých střeleckých příležitostí. Pak už to byly pro brankáře těžký, takže určitě dneska za nás strašně špatná obrana. Potom jsme vlastně se snažili hrát rychle na rychlý přechod, to nám celkem vycházelo, to jsme docela jednoduchý góly. Ale bohužel prostě v té obraně jsme to nedokázali zachytit tak, aby jsme domácí prostě dostali víc do tlaku, aby si tam nemohli tak jakoby kroužit okolo nás, nepřerušovali jsme je a prostě potom měli možnost do těch jejich šancí se dostávat a to proměňovali. Děkuji panu Zbírarovi za zhodnocení, nyní předám slovo trenérovi domácích, panu Skvarovi, aby nás zhodnotil utkání tak, jak viděl on. Dobrý večer, děkuji za hodnocení, super. A jak to už bylo tady řečeno, spoustu branek, dáme až moc, první poločas, kreativně hráli jsme to, co jsme chtěli, ale druhý poločas jsme prostě, nevím, asi tam tři týdenní pauza nám prostě uškodila. Viděli jsme, že nebude to dneska nic lehkého, protože nastartovat se po třech týdnech herní tempo zase je těžké. Viděli jsme, že vlastně hráli super s Flítkem, jenom to nedotáhli do toho vítězného konce, ale trápili až do konce. Ale říkám, ten druhý poločas jsme úplně ztroskotali hodně branek, ale jedeme dál, dva body jsou doma, takže musíme koukat i dopředu na středu a připravit se zase dál. Díky Tomášovi za zhodnocení, nyní předáme slovo přítomným hráčům, jako první bych poprosil za Strakonice, ne pana Nejla. Tak můj pohled na utkání asi něco jiného, než už bylo řečeno. Hodně branek, to už vlastně bylo řečeno. Nicméně Kopřivnice hraje hodně rychlou hru a my jsme byli připraveni, protože jsme přijeli konečně v plné sestavě, tak hrát taky rychle, ale možná, že v té naší rychlosti, hlavně v první půli, nás zaskočilo, že se to může dít i na druhou stranu a jak jsme se, řekněme, radovali nebo byli uspokojeni tím, že nám to funguje, tak najednou vlastně to naší zbraní jsme byli přehraný a tam se vytvořil, řekl bych, náskok prostě rozhodující, který už jsme nedokázali dotáhnout úplně tak, aby jsme se dostali na kontakt a ještě to znervoznili. Jsem si druhý poločas dobrý, ale pořád tam chyběl ten kruček. Díky za zhodnocení a na závěr bych poprosil za domácí Kubuješka. Tak já už jenom ve zkratce. Máme dva body, vyhráli jsme, dali jsme nějakých 39 branek, což je super, přes 30 jsme dostali, což je horší, no to budeme se dojíčně zapracovat. Myslím, že tvar jsme ukázali, aby tady nám sedí, takže asi tak. Díky Kubovi a nyní dáme prostor přítomným novinářům, pan Marek Havrán, Kopřivnické noviny. Já bych měl jeden dotaz na Kubuješka, 30. gol tuším dával ty, a jestli poznáš, kolik to bude stát a hlavně, proč se nikomu nechtělo do 40. a 60. 30. jsem ho nedával, dával Bukovský a bylo to stát 200, myslím. A 40. se nikomu nechtělo dát, do spoustu času mi přišlo, že jste si tak jako přehazovali, jo, někdo to dá, já ne. No, tak 40. jsem střelil a nedal jsem ho a ten mi bude stát 100 korun. My to máme i tak, že když to nedá nebo když se zkazí, takže se platí. Tak to ještě lepší. Tak je to, máme to na dvě strany pojištěné. Žádné další otázky nejsou, tak tímto končím tiskovou konferenci a dávám prostor k diskuzi. Děkuji všem za účast. Děkuji.